Dobrý den, jmenuji se Martin Chorvát a jsem plastickým chirurgem na Premier Clinic od roku 2018. Plastické, rekonstrukční a estetické chirurgii se věnují přes 13 let. Plastická chirurgie uměním. Každý klient je originál a inspirace. Do operace vkládám zvučnost, poznatky a estetické cítění. Rád provádím modelace prsou, abdominoplastiky, kombinované operace, liposukce a lipotransfery, facelifty a operace očních víček. Každoročně se účastním kongresu, kurzu a vzdělávám se jak doma, tak i v zahraničí. Mojí největší odměnou je spokojená klientka. Rád bych vás přivítal na osobní konzultaci na Premier Clinic v Praze. Budu se na vás těšit.